Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Saratosy. Poslední pokus, jak oživit tuhle kampaň. Pokud se to nepovede, tak se vracím k uložené pozici před minulým dílem. Takže to uvidíme, zdali tahle bitva dopadne, jak dopadne. Koukám, že klan Angrund porazil ty zelený kůže tady. Na diplomacii jsem se strašně dlouho nepodíval mimochodem, což je docela nemilé. Klan Skryer, můžeme obchodovat? Nemůžeme, to je nemilé. Docela bych rád obchodoval s váma máme blbý vztahy, co? To je jasný, protože my jsme... Máme blbý vztahy, ale ty dohody přijímáte a přijmete i obchodní nepřijmete. Dobře, v pořádku, nevadí, já se jenom ptám, co vy? Vy asi taky nic, co? Samozřejmě, že nic a bestie mě úplně zajímají. Jak to, že nemůžu obchodovat s... jak to, že tady nemám ty Tomb Kings? Zajímavé, nevadí. Dobrá. Tak jo, to je docela zajímavá situace teďka a my jdeme bojovat. Ach jo. Jop. Situace nevypadá pro nás velice růžově. Má zkušené jednotky. 6 zkušených regimentů plus obrana velká. Bojovat se bude úplně na té stejné mapě, předpokládám teda. Jop. My opět zaujmeme pozici na kopci a budeme ostřelovat. My teda útočíme, ale my je vyprovokujeme k útoku. A máme dělostřelectvo, máme ty nafouklý mrtvoly, 5 jich máme, myslím, že dokonce. Pokud se nám povedou dobrý zásahy s nima, to máte 130 za každýho. To máte nějakých kolik? 650. 650. To je v podstatě přes dvě třetiny těch spojenců. Jenom pomocí těch 5 regimentů. Rozmetaní. Uvidíme, protože oni... Nafouknutý mrtvoly, ono to může být docela hop nebo trop, jo, ono se vám to může krásně povíst, ale taky se vám to může krásně nepovíst s tím, že prostě zabijou třeba jenom, že nikoho nezabijou ve výsledku, jo. Že o ně přijdete dřív, než stihnou vybouchnout a tím pádem jste si vlastně za... vyplýtvali tu pozici pro nějaký normální regiment takovým tlusťochem. Zahájíme rozmisťování. Tohle je nemilé, to je velice nemilé. A tohle z toho. To jsou jediní naši střelci. Kam s váma? Dáme vás na křídla. Kde je kouzelník? Nikdo. Vás dáme na křídla. Pejsky nevím, kam dám. Hmm.
můžeme nalákat. Nejsou skrytí. Nejsou skrytí. Skrý se v tomto hustém lesíku? Asi ne. Co v tomto hustém lesíku? Jo, v tom se skrýli už. Ale tam budou na dohled a na dostřel především, takže asi ne. A šajt, tak to dáme sem. A ještě někdo? Deckhands, já už jsem myslel, že mluví Deckhands, to už by bylo divný trošku. Tak a máme tady vás dva free company, vás postavíme asi semhle. Tak, lidi, no dobrá, to bude zajímavé, si to zapauzuju s dovolením. Jo, a on má všechno najednou, co? To, děkuju, to jsem přesně potřeboval. A je přesně co? Je přesně z dosahu, protože prostě ví úplně dokonale, jaké já budu mít dostřel a dosah. A srocuje se tady na mě. Wow, už podpalujeme. Už odpalujeme, on se posouvá totiž. Hezky to hvízdá, ale střílíme úplně mimo. To je nemilé. Dvě nový mrtvoly, zkusme sem. Jo, tady máme ten kanón, což je... Vy tady budete muset zůstat kanóni. Vy se nikam nedostanete. Přemýšlím... Můj byl trošku lepší zásah. Ty pokračuj, ty jdi sem až. Ale jeden tady zůstane. Ne, pokračuj to taky. Vy tady možná zůstaňte a... pálit. Jo, a střelci už tady po mně šijou, což je docela nepříjemný, protože já nemám jak jim odpovědět. A, jo, zkusíme takhle. Tady se nic neděje, takže vás přesuneme sem, lec. Ten může taky pálit, tak pál, to je výborný. A... Už se přesunout semhle. Zkuste zaměřit svou palbu semhle na ně, děkuji. Proč je tak blízko, to nechápu prostě. Pal? Ne? Pojď zpět. Ty jízdní střelci mě zničej a zničí mě i ty kušníci. To není dobré, takže ty pojď sem, ty se posuň. Vy jste pod palbou, to není dobrý. Pesanci... Kde mám vás? Vás mám zde. Pojďte sem. Ty jsi kde? Ty jsi zde a ten... Jo, ten je tady vlastně jeden. Aha, ten je tady jeden, sakra. OK. Pořádku. Pojď sem. Byla odhalená. Nemůžu být na třech místech najednou, nehraju StarCraft. Co je tohle z toho? OK. Palte na střelce, musíme zničit ty střelce, tohle z toho. Je... Nemilé, koho zastavíme? Tebe zastavíme. A ne.
Ty pojď sem. Ty se zkus protáhnout sem. Tak. Ty zautoč na to jich generála. Tak, a my si dáme... sem. Tak, pojď na ně. Jo, dobrý, to byl hezký zásah, to byl krásný zásah. Kde máme toho druhého tlusťocha? Ten už vybuchl. Jo, ten vybuchl tady. Šajt. To není dobrý. Utočte na ně, vypalte na halapartníky, ty jsou docela problém. Problém jsou tyhle kušníci, tenhle regiment kušníků, to bude zásadní problém. Palte, vydržte pozici. Tohle to trošku masakrujete, to je v pořádku. Tohle to by mohlo jít okamžitě sem, protože to by bylo krásné. Tak, zautočte. Co? Proč utočíš sem, když máš útočit sem? Tak to jsem nepochopil, ale dobře. Jak to vypadá tady? Tady to vypadá docela dobře. Jo, tady nám bouchl celý regiment šermířů, což je škoda, měl vzít ty halapartníky, ale to se nedá nic dělat. Tak, vy musíte běžet sem okamžitě a vy musíte běžet sem, ale uvidíme, co tady s váma. Ty jsi kouzelník. Co ty máš za kouzla? Rychlost plížení, neviditelnost, výborně, tak to ti hnedka dáme. Protože se sešleš na sebe. A aspekt může způsobovat hru, může, jo, okay, způsobuje zranění, způsobuje jednotkám silnějším proti jedinému protivníkovi. OK, tak pojď. A jo, tady to vypadá docela slibně, docela říkám. Tady to vypadá docela neslibně, tak. To je skvělý, že můžete doplňovat munici, pánové, ale to je tak jediný, co můžete a je to docela málo. Zkus pomoct Aranesce. Aranesca potřebuje tady píchnout. Ne, já jí říkám Araneska a ono je to Aranesa. Před. Pal. Do útoku. Jo. Tady se přesně stalo to, co jsem tušil. Ta mrtvola byla zničena dřív, než mohla cokoliv udělat. Jo, to se stává a... Vy potřebujete podpořit trošku. Budete zbuzovat hrůzu. A pojď na tohohle joudu. Musíme toho šmejda sejmout. Moždíře, palte na střelecký tady. Levý křídlo je na tom velmi blbě. Vás teda pošlu sem, hle. Jo, vy nažeňte, pryč. A můžete pálit na tohle? Nebo, ještě líp, můžete pálit na tohle? Můžete jít třeba semhle? Děkuji. A nebo semhle? Děkuji. Můžete jít třeba semhle? Děkuji. A semhle? Děkuji. Aranesco? Ne, ten jsi Araneska, ty jsi Araneska, děkuji. Kde je ten jejich jouda? Ten zdrhá. Výborně, držte to, pánové. Jo, to se mi líbí, tak se mi to líbí. Ne, pokračujte v palbě na ty. Tak, kde máme naše?
jsou zde. OK, pojďte doplnit munici těm... Pojď doplnit munici, protože je budeme potřebovat. Vy už jedete na ne, na blízko pojďte, tak. Vy zastavte. Vy ne, za tohohle šmejda, Tak, tady jak to vypadá. Pár zásahů z moždířů. Ta artilérie dělá divy, prosím pěkně. Dickhands. Stejně slyším Dickhands, nevím proč, ale... Útok, sakra. Zkuste na ty ale i když to je velice těžké na jízdu pálit z dělostřeleckých těch, ale... Že by... Musím říci, že... Dělostřelci... Kde máme Aranesku? Aranesa, kde? Tady? No, tady. Okay. Do hrdinu, toho šlechtice jsme zabili? Nebo nezabili? Nezabili, já si mám takový pocit. Ještě to není vyhráno, protože oni se srocujou, to je docela problém. Oni se můžou ještě výrazně srotit. Ne, palte na tyhle sty. Tak. Výborně. Nikam nechoďte, stáhněte se. Vy útočte pouze na tyhle sty. Ty doplň munici i těmhle. Je super mechanika to doplnění munice, to se mi líbí. Aranesa tady bojuje s celým oddílem sama. Ona to dá, ona to zvládne. Ale radši bych jí měl... Jo, tady mi zničili celou jednotku. Tyhle ty parchanti, no. Zkuste na ně. Araneso, pojď zpět, to nemá cenu. A tam ty jsou zabitý. Oh, no, tohle je zajímavější cíl. Útok. Jo, vidíte to, oni se zase začnou srocovat, to je problém. Těm už došla munice. Což je... Pojďte. Akorát teď se zalokují v boji, takže my je lehce rozbombardujeme. Nepřesný moždíře sice, ale... Účinný. Problém je, že my tady už toho příliš mnoho... K boji nemáme. Oh, braňte, to není dobré. Araneso, kde seš? Shit, držte pozice. Fuj. Hnus fialovej. To bylo tak, jako. Bylo velmi tak. Ty mrtvoly se nám povedly tak, nebo ty tlustěši se nám povedly tak na půl. A možná ani to ne, možná tak ze třetiny. Možná tak ze třetiny. Největší, no v podstatě nám tu výhru zajistilo dělostřelstvo, že? Pyrrhovo vítězství, plně souhlasím. Dělostřelectvo, ale jako 49, to byla slabota, ano. Ale 84-90, to si myslím, že ještě ujde.
109,87, to jsem myslel, že bylo víc teda, než 109 jsem tak jako, nad stovku jsem myslel, že to bylo určitě. 87 je poměrně málo, to jsem myslel, že bylo víc. Hrdinové a šlechtic udělali dost. Svoboda a kumpany je překvapivě sakra dobrá. No, překvapivě. Prašivý psi vůbec. Přemýšlím nad vůbec tím, jestli budu prašivý psi používat. Oni jsou poměrně drazí na údržbu. A zatím se příliš neosvědčili. Samozřejmě je hraju, nebo určitě je hraju špatně, dali by se hrát líp, ale oni spíš nevyhovují tomu týmí taktice. Nebo spíš já je nevyužívám k tomu jejich plnému potenciálu a nemyslím si, že jsou nějak... Je to lehká jízda v podstatě a já ji většinou využívám k nějakému odlákání, nalákání nebo k něčemu podobnému. A dost často na ní zapomenu, takže je rozmetána, ale ona je drahá, takže ji úplně nebudu asi používat. Co se vůbec neosvědčilo, bylo tahle jednotka. Velice slabá. Velice slabý výsledek. Dav zombie střelců překvapivě dobrý. Pěchota, to je obyčejná, úplně levná pěchota, dalo se čekat. No, ale rozhodně teda nejlepší výsledek měli dělostřelci a teda tyhle tlouštíci. Ještě by mě zajímalo, jak na tom byla Roselyn Butlerová. Ta asi taky dobře promluvila do bitvy. Měli jsme 1950 jednotek. On měl 2523. Takže on měl skoro o 600 víc skoro. A měl zkušenější jednotky. Ale měl základní jednotky. My jsme měli, řekněme, pokročilej. No, některý. Jednu, tamtu. Hele, tak tady se to ještě ukázalo jinak, tady se to upřesnilo. Tam ty výsledky jsou prostě z nějakého důvodu nepřesný. Já nevím, co se tam počítá, asi jako zranění se tam nepočítají a tady se to vypočítá i se zraněním. 1950, přišli jsme o 1139, on měl 2500, přišel o všechno, výborně. Co mi dělalo největší paseku? Jezdci a střelci samozřejmě, jezdci a střelci, prostě... S pěchotou si poradím. Pomocí, jo, hele, 98, 133 a 139. Nice, vidíte to? 158, 138. Stejný, nebo podobný čísla, 139, 133. Jediný rozdíl je v tom, že ten možíř vám zůstane. Jo, tu mrtvolu, o tu přijdete, OK, ale stojí 300, to není mnoho. A... Netrvá vůbec jako žádnou dobu na verbování, takže to je krásný. Tady ta se nám nepovedla vůbec, tu zničili dřív, 82 je slabý podle mě. Podle mě úspěch je, když je to kolem stovky. Teda záleží jak proti komu, že? Tady ty prašivý psi opět nic, 16. Tím byly 53, to je zajímavý. Najednou, předtím byly 4, tím byly 53. Těle měli 63, dobrý, 179, super kanon, oni se k němu neprobojovali, kdyby se k němu snažili probojovat, tak ten počítač taky hrál trošku blbě. A hraju mimochodem na vysokou obtížnost, což většinou hraju na normál, ale i tak ten počítač se nesnažil úplně nějak extrémně probojovat k tomu, až na konci se tady k těm dvěma. Jo, 115, výborně, svobodná kumpanie ze Sartosy. Super pěchota, super jednotky. Sartoská milice nic moc. Svobodnou kumpanii budeme používat dále. Dobrá, výborně, krása. Budeme kupovat. Tak, problém je, co budeme dělat s tímhle, protože tohle jako jen tak nedobijeme. Budeme potřebovat další dva lidi. A tady bude minus 26, to je úplně nedostatek nákazy. Nedostatek nákazy. A jako nákazy jako...
nějaký nákazy. Ale potřebuji upíří nákazu. Jo, proto my máme tohle. OK. Dobrá, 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 dobrá. My musíme šířit tu nákazu, aby ty sídla prostě... Takže to znamená... Tohle. V přilehlých provinciích. Plus jedna. Musíme. Nedá se postavit něco Aranese? To bylo tedy, myslím, že... Jo. Jo, jo, jo. Tohle budeme potřebovat kormidlo, určitě. Až za tři kola. Fuck. Ty děla jsou boží. Palubní střelci jsou až takhle daleko. No zas tak dobří nejsou. Nejsou špatní. Možná proti... Nemají proti velkým výhodu. Nebo něco, nevím. Tak, dobrá. Posuňte se blíže. Tohle to je fakt tragédie. To jsme dostali totál na kokos. Ty to dej. Blood and plunder. My ship. Já jsem přišel i o jeden regiment té kumpanie. Blbé. Ne všechny divy stvořili sami bohové, některé jsou výtvory smrtelníků a tam leží, co hledáš. OK. Dobrá. Úžasný hádanky. To je hezká pevnost. To je hezký, se mi líbí. Jo. No, on bude teďka verbovat a to není dobrý. Tohle už mají skaveni. Tohle zabrali, ta flotila hrůzy to zabrala. A já potřebuji šířit nákazu. Šíříme nákazu... Bez nákazy minus 3. Minus 3 je dobře pro nás. No to trvá dlouho, takže to je pěkně blbé. Takže jdeme dál, uvidíme. Hele, posunuli jsme se v žebříčku proslulých pirátů. Výborně, výborně, výborně. No, tak to je teda takovej... trošku náročnější začátek, než jsem doufal. Mr. Parley, demanding a change in your mutual relations. Consider their offer carefully. Zvažuji mír. Je tady jeden trošku problém. Jsme my schopni teďka je dorazit? Máme ty prostředky a možnosti je dorazit. Mají solidní obranu. Za hradbama mimochodem. Velkýho sídla. A poloviční armádu jako posádku. Nebo ne úplně poloviční, ale prostě je tam další armáda. Částečná. Já mám plus 800 peněz. To znamená nějakých, řekněme, dalších 6 regimentů jednotek. 5 až 6 regimentů jednotek. Což mi dá jednu plnou armádu a částečně budu mít tu Rosalyn. Tam je pár regimentů. Problém ovšem je, to by se teoreticky ještě furt dalo, sice by to byl asi problém to dobít. Vzhledem k těm hradbám. Máme moždíře zase, a oni mají taky dva, to je ten problém totiž hlavní. Problém je ale ještě jiný. Problém je v tom, že v tom sídle, teďka co jsme dobili, je nedostatečná nákaza a bude se dít to, co se dělo předtím, než došlo k těmhle dvěma bitvám náročným. A to, že tam neustále bude klesat poslušnost. Ta poslušnost klesne, vznikne spoura a já budu bojovat, že jo, zase. A budu se muset furt vracet a bojovat s tou spourou. Ta spoura není jen tak to porazit. A Rosalyn na to stačit nebude a Rosalyn bych stejně potřeboval mít u sebe, aby mi pomohla dobít to její hlavní město. Takže já si myslím, že úplně teďka nejssme v pozici na to, abychom... Otázka je, co se nám jako stane, když zůstaneme ve válce, jako... Jaký to má... Hmm.
Má to nějaký jako negativum pro nás, kromě toho, že nedostaneme 600 stříbrňáků, který by byly docela fajn, ale asi nás úplně nevytrhnou. Že na nás bude furt útočit a to mě asi úplně netrápí. My to odmítneme. Já úplně nevidím důvod teďka s tím dělat mírovou smlouvu. Oni mě neohrozí. Já nejsem schopen ohrozit je. Válečný stav zůstane, ale je to jakýsi pat. Je to patová situace, která bude vyžadovat trošku vyčkávání a doplňování a budování, než budeme moci opět něco dělat. Tak, no. 888, to je krásný. Jsme se posunuli na 13. místo. Luthor Harkon, to je z té flotily tamhle. Jo, minus 25 a minus 13, to prostě půjde furt do háje. Ty nemáš bodíky. P.T. Elsum má kdákající ovoce, šplhá, obsluhuje vybavení boje zblízka. Jo, nelze použít. Silný výbuch, hele, to je dobrý, to beru. Mně se líbí ty jejich výbuchy a to vlastně to použití toho střelného prachu. Ještě ten druhej. Midling. Vždy připraven, střelivo plus 8, rychlost plus 8. Pojď, tak. Jo. No, tady máme 10. To bychom nedali, to bychom nedobili. Proti... No, nejsou tam žádný zázrační jednotky, ale jsou tady střelci z pušek. Čtyři regimenty střel jsou z pušek, to jsou ještě střelci. Tady jsou střelci z kuše dokonce, ještě dva. To by nás masakrovali. A dva moždíře, plus on má... Minimálně dalších tři regimenty kopijníků, halapartníků, šermířů, něco takového, plus verbuje teďka další, než bychom tam došli. Neexistuje. My, co teďka máme výhodu, že... sirény. Můžeme verbovat tyhle ty proslulý jednotky. Mě by zajímalo, ono to tady zůstává na pořád, že jo? Škoda, že to není jak za Tomb Kings, že neplatíte žádný jako věci. To by bylo krásný. To by bylo až moc OP teda. Není tady poklad někde poblíž? Bych docela rád. Nikde nic, diplomacie, obchod bych rád. Pojďte, Skaveni, pojďte, děkuji, ano, děkuji. Skavenská lůzo, pardon, to jste určitě neslyšeli, obchodní. To je tady hrabě Noctilus, flotila hrůzy, S nikým obchodovat už nemůžu, s knížatama, ale ty nebudou chtít nic, samozřejmě. Má cenu verbovat, nemá cenu verbovat, když já můžu v jednom kole naverbovat třeba všechno tady. Celou armádu můžu doverbovat úplně doplna. V jednom kole, když na to budu mít hotovost, když budu mít cash. Což je super. Dobrá, to je zajímavý způsob, zajímavá mechanika v tomhle případě. Hoď se do postavení. Rychleji to doverbuješ. Dáme kolo. Uvidíme, teď to bude odklikávačka teda těžká. A uvidíme, co se bude dít. Ukradená schémata. Našim zvědům se podařilo získat plány a nákresy všech možných zajímavých vynálezů, na nich pracují naši nepřátelé. Jejich snahy jsme tím značně podkopali a sobě současně velmi pomohli. Ukradená rychlost výzkumu plus 50%, no nekecej. Tak, nákaza, jo, no, my tady budeme muset setrvat nějakou dobu. Upíří nákaza plus 1, takže tohle potřebujeme udělat teďka bohužel. To se nedá nic dělat. A tím pádem to je asi tak jako všechno, co jsme v tomhle kole mohli udělat. Helejte se, já myslím, že
to bychom mohli pro dnešek asi zakončit, protože to budou fakt odklikávačky a já si ty odklikávačky nechám asi na nějaký svoje vlastní hraní tady. A vrátím se k vám zase, jakmile se bude dít něco zajímavého. Takže sedět a postavit budovu a pak zase, abych tady 5 minut čekal, než uběhne kolo. Úplně není dobře strávený čas. Dokončili jsme totém, to je paráda, takže ta nákaza půjde rychlejc teďka. A snad brzo budeme moct opustit to sídlo, protože teď se vlastně nemůžeme hnout kvůli té poslušnosti. To je, nebo veřejnému pořádku, to je prostě minus 12 a už máme minus 38. Tam vznikne spoura, bude muset bojovat, to je jasný, ale musíme tam čekat, dokud se tak nestane. A pro dnešek je to vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Playe z DLC Curse of the Vampire Coast. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.